Krásný dobrý den, dámy a pánové, já jsem Rob a tohle je Erkomik a vítejte u hry Call of Duty World War II. Vážení přátelé, ne tak u hry, jako u spíše mých dojmů tady z toho počinu. COD jsme dostali v rámci PS Plus 26.5.2020 a vážení přátelé, já jsem si ho skutečně musel vyzkoušet. Já mám franchízu COD docela rád, samozřejmě člověk mého věku na těchto hrách vyrůstal, takže COD 1, COD 2 a řekněme hry typu Medal of Honor provázely celé moje herní začátky. No, spíš mid-age, ale samozřejmě vy tomu rozumíte. Geneze celé tady téhle franšízy COD byla značná a od druhé světové války jsme se odklonili k Modern Warfareům až po nějaký Space Marines nebo bůh ví, co to bylo, přiznám se, že tohle jsem nehrál. A teď se vracíme opět zase v těchto těch krocích a v pozdějších dílech, ať už byl kdysi World at War, tak teď tady máme WW2 jako World War 2 a vracíme se, řekněme, ke kořenům právě celé tady téhle franšízy. A možná, vážení přátelé, na jednu stranu je to dobře, na druhou stranu je to trošičku kámen úrazu, protože popravdě získáváme něco nového, zažíváme tady v téhle té franšíze něco, co by hráče nějakým způsobem ohromilo a on si řekl, oh wow, COD se vrací v celém novém kabátě a pojďme se podívat na to, jak se tahle franšíza bude vyvíjet dál. A nebo je to, vážení přátelé, opět ta samá hra, kterou jsme hráli před nějakými 15 lety na Game Parku multiplayer, nebo je to ta samá hra, která vlastně dostala jenom nový facelift, ale pořád je to vlastně ta stará Call of Duty 2, jenom s trochou více krve a moderním zpracováním? No, pojďme se na to podívat společně. COD jako takové začíná dnem D, 6. června 1944. My už jsme tady ten zážitek mohli zažít v Medal of Honor, ale vážení přátelé, v COD se to ještě neobjevilo. A je více než samozřejmé, že si tady tuto část užijeme. Pravdou zůstává, že CODčko je zcela vynikající na různé cutscény, kterých je ale ve hře až velká přehršel. Značná část hry je tvořena právě cutscénami. Oni vypadají výborně, oni vypadají nádherně a vypadají drsně. Zprostředkovávají válku v celé své zuřivosti a v celé své dekadenci a v celém svém humusu, tak jak to má být. Inu, vážení přátelé, udělejte si obrázek z vylodění sami. You heard the lieutenant, full speed! Incoming! Hold tight! God damn it! 200 yards! 20 seconds! Same plan! Get to the seawall! Compliment, James! Get the Bangalore to the wire! Fast! Everybody ready! Here we go! Off the ramp! There's no cover! That was an order, goddammit! Drop it! V rámci superakční scenérie jste vrženi na jednu z pěti pláží, které se nacházely v Normandii. Dá se předpokládat, že je to Omaha. Co jiného by to bylo? Ikonická pláž Omaha, kde samozřejmě Američané si vyrobili svoje místo a kde samozřejmě vyhráli jednu z největších vítězných bitev druhé světové války. Samotná Omaha je pak mnohem více zpracováním, zachraňte vojna Ryana, ale člověku to tolik nevadí, ono horko těžko co nového vymýšlet a tak tady máme zprostředkování právě vylodění v Normandii v celé své nádeře a v celé své negativitě a v celé své surovosti. V momentě, kdy však proniknete do nepřátelských zákopů, narazíte na jedno velice nepříjemné překvapení, které samozřejmě člověku, který se o historii trošičku zajímá, řekněme, absolutně, ale absolutně nesedí.
Na jednu stranu zde máme vyobrazení tělen z těch ikon, které zcela přesně a historicky ilustruje to, co se na Omaze dělo, nebo respektive jak byly bunkry vystrojeny. A protože Němci nevěděli, kam střílejí, stříleli podle z těch jednotlivých sektorů a zaměřovali tak nepřítele. Jedna historická pikantnost a jeden historický detail, který dokáže celou hru pozvednout, je v zápětí zabit úplně jiným detailem, a to tím, že jste schopni nalézt tady v téhle z té zatracené mapě PPSA-41, což je ikonickou zbraní pro východní frontu. Já popravdě nevím úplně z jakého důvodu tady tyhle ty zbraně máme, nebo jak se sem dostali, dost možná by se to dalo nějakým způsobem logicky vysvětlit, ale vážení přátelé, proč? Vážení přátelé, zatraceně proč? Proč musím na Omaze uprostřed invaze a operace Overlord okamžitě narážet na takovýhle hovadiny, jako je ruská zbraň v německém zákopu? Faktem ale zůstává, že je tohle to drobný detail a válka se na vás valí ze všech stran, její soukolí se otáčí a otáčí a rozhodně vám to nedá zadarmo. Jednotlivé střelecké souboje dokáží být relativně obtížné, variabilita zbraní zde není až taková, nacházíme mnohem více potom v průběhu hry zbraně, které jsou, řekněme, trošičku, jak to říct, ne tak běžné, jako by byly v reálné válce, ale víte co, vůbec to nevadí. Rozhodně naleznete tradiční zbraně, jako je K98, jako je MP40, jako je STG44, ale také FG42. Bohužel neobjevuje se tady G43, což mě velice, velice mrzí, ale máme tu různé další jednotlivé zbraně, o kterých jsem možná ani snad neslyšel a které spadají spíše mezi válečné nějaké pikantnosti, než aby jimi byla regulérní německá armáda vyzbrojena. A opět, podívejte se, PPSA-41, my se toho špagina prostě nezbavíme. Co mě trošičku mrzí, je fakt, že vy máte po svém boku svoji jednotku Zusmena, Pearsona a tak dále, kteří by vás měli krejt, ale bohužel ne tak úplně vždycky fungují správně, jak by měli. V jistých momentech se vám potom stává, nebo respektive hra je poskládaná na tom, že vy musíte být v čele útoku a vaši vojáci fungují jenom jakýsi podpůrný prostředek, který nefunguje ne tak efektivně, jak byste si přáli. Spíš to vypadá jako nováčci, kteří právě vyšli, řekněme, z vojenské školy a kteří úplně neví, co mají na bojišti dělat. Ono by to na jednu stranu tak trošičku bylo, ale víte co? Přece jenom se trošičku člověk chce opřít o svůj tým. Chce mít v něm jistotu a ne, ono se to neděje. Všechno je na vás, všechno musíte protlačit vy a do doby, než vy se posunete, hra na vás vrhá haldy a haldy nepřátel, které se z bůh ví odkaď rojí a vy musíte čelit a pouze plýtváte drahocenou munici. Ale abyste té akce neměli příliš mnoho, vrhne na vás COD i stealth mise, kde se musíte plížit nepřátelskými pozicemi a likvidovat nepřátele právě takhle krásně v pohodičce ze stealthu a nesmíte je vyrušit, protože samozřejmě potom je celá mise neúspěšná. Samotné stealth a infiltrační mise jsou zde potom dvě. Poté, co jsme zlikvidovali německý panzercůk, který dovážel V2 na předem připravené pozice, máme infiltrovat místní pobočku gestapa v Paříži. No, vážení přátelé, v tuhle chvíli to vypadá zcela, ale zcela nádherně. Jsem rád, že se hra nebojí zobrazovat hákové kříže, protože to je prostě historický fakt. Bohužel, ale o chvíli později zjistíme, že ne ve všech případech. V momentě, kdy se podíváme například tamhle na tu odlici vzadu, již se zde hákový kříž nacházet nebude a bude se tam nacházet klasický německý kříž. Každopádně tato mise, nebo všeobecně tyhle infiltrační mise, jsou příjemnou změnou od veškerého střílení a od veškerých superakčních scén, který jsme doposud mohli být svědky. Bohužel, právě tady tyhle superakční scény kolikrát hře ubírají na kreditu. Faktem však zůstává, že hra dokáže zcela krásně vystihovat atmosféru, a to jak bojišť, tak i mírových zón, v uvozovkách mírových zón, protože samozřejmě válka pořád trvá, a jsou momenty, kdy zůstanete žasnout nad grafickým zpracováním a nad zpracováním hry a v podstatě byste byli rádi, kdyby na vás nehrnula neskutečné přehršle akcí a vy si aspoň na chviličku samotné prostředí mohli užít. V závěru hry se pak, vážení přátelé, dostáváme k Rýnu, a to do úplného srdce Německa, kde zažijete boj o Remagen. S celou svojí četou, s kterou jste prošli od dne D a kde získáváme jednotlivé příběhy jednotlivých postav, zejména pak Pearsona, Danielse, Zusmena a dalších,
tak jste docela rádi, že jste všichni tady. Samozřejmě, že to všichni přežijou. Samozřejmě, že jsou všichni rádi, že tohle je poslední bitva války. A samozřejmě, že jsou všichni rádi, že už to pomalu, ale jistě končí. Až samozřejmě na Susmena, které je tuhle chvíli v koncentračním táboře. Nicméně, vážení přátelé, co je na tomhle tom všem nejhorší? Je tady tenhle ten soubojový systém, kdy vy, když se nepohnete dopředu, nic se dít nebude. Vaši vojáci, vaši kamarádi nejsou schopní podnikat jakékoliv další akce bez vás a v momentě, kdy vy se nehnete, bude na vás hra pohlížet jako, řekněme, na statickou část a bitva bude probíhat v uzavřené smyčce do nekonečna, do nekonečna, do nekonečna a do nekonečna. Největším úskalím ale samotné hry však je fakt, že se snaží některé věci dohnat super akčními scénami, které jsou podle mě zcela bizarní a zcela úplně k ničemu a v podstatě samotné hře škodí. Nevidím jediný důvod, proč bych měl prožívat významné bitvy a významné operace druhé světové války za doprovodu vybuchujících vlaků, za doprovodu pádů z věže, za doprovodu neskutečných bizarních přestřelek, které nikam nevedou a nemohl si užít druhou světovou válku v celé její surovosti tak, jak byla, která přinášela jednotlivá úskalí tím, jak byla a ta surovost pramenila v podstatě z její podstaty a z toho, co se odehrávalo. Z toho, jak to bylo. Ne, my zde musíme být opět svědky, řekněme, nějakých hollywoodských trháků, hollywoodských cutscén, které samozřejmě tuhle tu hru spíše degradují, než aby ji povznášely. Faktem však zůstává, že pokud hledáte oddychovou hru, kde si zakropíte po haldách nácku, COD je pravou volbou. Nesmí se vám přehrát kulomet, protože potom si moc nezakropíte a vaše uspokojení nedojde, nicméně na to si brzy zvyknete a náckové budou pod vašima dávkama padat jeden za druhý, tak jak už to hold ve válce bývá. Pokud by člověk měl říct několik slov závěrem, nemůžu říct, že COD je špatnou hrou. Rozhodně není. COD je dobrou hrou, ale řekněme, že po těch letech nepřináší nic nového. Skutečně se nestáváme svědky nějakých událostí, příběhů, zajímavostí, které by stály za zmínku a pořád je to staré dobré COD, které jsme hráli před 15 lety a ne. Ne, nenajdete tady prostě nic nového. Chápu, můžete namítat. Vždyť je to střílečka, co by si tam chtěl nového? Ale obzvláštit tuhle tu hru by dozajista šlo. Problémem COD je jeho lineárnost, jeho neschopnost reagovat na současné herní trendy a řekněme na náročnost hráče, protože prostě podívejte se na to. Je to jenom omasení haldách nácků, kteří se vám v závěru vzdají. Ano, tak už to chodí. Heroická akce bude ukončena tím, že necháme chlapce vzdát a na závěr ho nezastřelíme. Poté, co absolvujete všechny bitvy, všechny super akční šarvátky a všechno přežijete, bude vám odměnou samozřejmě osvobození Evropy, co jiného bychom také mohli čekat. V konečném důsledku pak na mě ale celá COD World War II působí zcela šedě. Jediné, co v podstatě je lepší, tak je to grafické zpracování a akčnost jednotlivých scén. Popravdě, nenašel jsem zde skutečně, ale skutečně nic, co by nějakým způsobem obzvláštnilo celou tuhlenstu franšízu a celou tuhlenstu válečnou sérii a já jsem si mohl říct, že je to skutečná pecka. Bohužel, potom dochází k tomu, že na mě celá tuhlensta hra působí šedě a skončí zapadlá někde v dějinách. Kdybych měl v závěru hodnotit a říct nějaký verdikt, je to skutečně složité. Názory se můžou samozřejmě různit, ale já nemůžu dát nic jiného než na desítkové soustavě šestku, protože tato hra si zase za ty peníze, které po ní, řekněme, vývojáři chtějí, což je nějakých 1800 korun, rozhodně nezaslouží. Faktem zůstává, že já tady tyhle hry vnímám jako hardcore hráč a vnímám je mnohem více z historického hlediska a možná jsem mnohem více kritičtější, než by si celá tato série zasloužila. Každopádně, vážení přátelé, tohleto video končí a já budu rád, když mi hodíte zpětnou reakci, zdali jsem se mýlil nebo ne. Případně mě podpoříte odběrem a nebo lajkem. Já už se teď na vás těším u další historické řežby a doufám, že se uvidíme velice, velice brzy. Velice vám děkuji a zatím na viděnou.